Musíme, dneska už nemelem. Cože? Co je s váma, neslyšeli jste? Na či ještě čekáte? Ale já čekám na mletí. No mlynářko, slíbila jste přece... Slíbila, neslíbila. Bráš tu zastav mlín. Už teď slunce je ještě vysoko, mlynářko. To přece nemůžete, mlynářko. Jen tak mirnix, dirnix, zastavit mlej. Řekla jsem zastavit. A kdo tady poroučí? Vy, mlynářko. Co vy ještě okouníte? Běžte, běžte. Dneska už žádná mouka nebude. Ale já tady mám peníze. Peníze nechte tady, aspoň to budeme mít z krku. A pro mouku si přijeďte zítra. Ale platí se až za hotové dílo. Když už tady peníze jsou, ať tady pěkně zůstanou. Stejně už je skoro umleto. Člověk neví, jestli je tady ve mlejně nebo ve zlodějském loupěti. Na samotnou ženskou si troufáš, co? Ale aby si to s tebou nevyřídil pan písař. No, když jsem tak moc neřekl. Panko, ukryť světnici! Ty tady okouníš. Neruš při práci. Co ty víš, neslyšel jsi? Táhni, v mém mlýně svoje štěstí hledat nebudeš. Kde já budu hledat svoje štěstí, to je moje věc, mlynářko. Možná budu hledat i ve vašem mlýně. Nebudu se s tebou vybavovat, žebroto pištěláka. Večer v hajku, Aničko. Přijdu. Až jestli tě pustím. A teď to rychle dodělej. Pan písař tady bude, než se nadějeme. Pan písař je mocný člověk. A co si zapíše, to platí. To si pamatuj. Však už je čisto. Kdyby pan písař povolil postavit druhý mlýn, lidi by jezdili mlít i tam. Proto si musíme pana písaře hledět. Ubrus na stůl. Tak dělej. Nemehlo jedno. Nebože. A koláče. Ať jsou cukrem bílý, jak beskydy na nový rok. A ty prášku zameď cestu. Aby moje truhlička zdaleka tak plňoučila. Na stůl, mlynářko. Na podlahu snad. Na stůl. A pěkně doprostřed, ať se ukážeme. A teď do kuchyně podlít husičku. Jestli se připálí, tak si mě nepřej. Jeminko, to je husa. Císař nás má rád a my s ním musíme být za dobře. Vyplatí se nám to. Mlynářko! Už je tady! Koup
pana písaře pořádně uvítat. No. Mlynářko. To je vzácná návštěva, pane písaři. A tady to ale voní. Takové koláče neumí péct nikdo jiný než naše paní mlynářka. Na mém mlýně umíme vzácného hosta uctít. To ví přece každý. Prášku, přines ze sklepa čbánek. A nabídněte si. Však jsme to pekli jenom kvůli vám. Zrovna se na jazyku rozsýpají. Pro vzácnou návštěvu jen to nejlepší. Prášku! No tak prášku, kde se loudáš? Už běžím, běžím. Tak, prosím. No tak jdi už, jdi. Na zdraví, pane písaři. Zlaté Mikulovské, čím vším vy mě dnes chcete okouzlit? A co naše penízky? Přibírá, trublička přibírá. Přibírá. Moje penízky, moje penízky, moje. Už jsou tam všechny moje. Všechny ještě ne. Jak to, že ne? Knihu! Pero! Tak to máme. Adamec? Budeš? Cihlář? Čížek? Dopita? Děubal? Knihy a zápisy, to totiž není jenom tak. Všechno musí být zapsáno, zkontrolováno. Všechno musí sedět do puntíku. Tak, přesně tak. A mě ještě Forstová dluží za loňské mletí. Forstová. Forstová, Forstová. Ta vdova z chalupy. A ta vdova z chalupy. Má syna Jakuba, co? Toho darmo šlapa. A dluží mi hned celou stovku. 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 Zapsáno, zaznamenáno. A my si pro tu stovku půjdeme. A co když nezaplatí? Tak to uděláme jako s ostatními. Zabavíme dům a zabavíme pole. Všechny domy, všechna pole. Šalcinko v okolí pak bude už jenom naše. Naše truhlička bude brzo plná. A my si potom penízky rozdělíme spravedlivě. Jeden vy, jeden já, jeden vy, jeden já. Proč myslet na dělení, když truhlička ještě není plná? Nebudeme se přece přít. Mlynářko, teď, když máme společný cíl. Pojďme k Forstové. V účtech musí být pořádek. A dluh? No to přece není pořádek, co? To není, pane písaři. To víte, že není. Tak jdeme. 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 Thank you.
přines ještě pár polínek. Tady to voní. Necháš ty buchty! Já jenom, aby se nepřipálili. Jenom ty se o ně neboj, Kubičku. Ohlídám si je sama. Pozdrav pámbu. Pozdrav pámbu. Tak vy si tady chystáte hody, co? Mlynářce dlužíte stovku a zatím si tady pečete a vaříte a budete si cpát panděra. Co? Peču pár buchet. Pár buchet. Něco jíst musíme, pane písaři. Slyšíte, mlynářko? Něco jíst musíte? Ale platit dluhy taky foštová. Nejdřív zaplatit a pak se teprve cpát. Tady mlynářce dlužíte za mletí. Platím vždycky požních, jak jsem slíbila. A jak bylo ujednáno? No to... Říkáte rok, mlynářsko? Jo. No to jsou... To jsou s úrokem rovné 200. Cože? Dohodla jsem se tady s mlynářkou, že zaplatím požních a taky, že zaplatím. Co mi zbývalo, pane písaři, když tvrdila, že peníze nemá? Musela jsem souhlasit. Ale tak to přece nebylo. Tak konec řečí! Když máš na horování, musíš mít na zaplacení taky. Zítra ráno si pro ty 200 přijdu. Nebuďte nelída, pane písaři. Kde bych vzala tolik peněz? Zaplatím požních. Dej si na mě pozor, Forstová. Buď zaplatíš, nebo ti zabavím chalupu. A pole taky. Takhle pod naší střechou nemluvte, písaři, nebo? Ne, nedráždi. A za Kubu ti, Forstová, dávám ještě další 100 pokuty. Ale... To za urážku moci úřední. Cože? Pro tebe si přijdu z Byřici. Jen přijď a dej pozor, abys taky odešel. Na sekeru hraju ještě líp než na píšťalu. Jednoho zaženeš, 10 jich sám nepřemůžeš. No tak, maminko, nepláč. Nepláč. Do zítřka snad něco vymyslíme. Nevymyslíme, Jakube. My peníze nemáme. A v celém okolí půjčuje jenom mlynářka. Až nás vyžene, čeká nás žebrácká hůl. Mámo. Mámo! Mámo! Buch ty vzal čert. Viděl jste, jak jí sklaplo? 300! 300! Ráno bude její chalupa naše. A v naší pokladničce bude schovaná celá vesnice. A my se potom pěkně rozdělíme. Když pokladničku rozdělíme, zůstanou dvě malé pohublé hromádky. Pro každého skoro nic. Vy jste tak sám, pane písaři. Já jsem taky sama. Ženská ruka by vám přišla vhod. Berte si, jen si berte. Teď je vám takový sousto vzácný. Se mnou byste měl každý den posvícení. Což o to. Vařit umíte, ale... A já bych měla zastání. To víte. Na samotnou vdovu si každý dovoluje. Kdybyste vy a já... To nejde, mlynářko. Chápejte při mém postavení. A to se podívejme. Tak já nejsem pro vaše postavení dost dobrá. Ale moje penízky vám při vašem postavení přijdou. Jak to? Vaše peníze! Přičinili jsme se snad o ně oba! Ostatně, proč se zlobit, mlynářko? Všechno může zůstat při starém. Vždyť já jsem člověk v letech, vy taky nejste žádná holka od muziky. No, nač něco měnit? Já za vámi budu chodit dál.
Tak na holku od muziky se ti zbíhají sliny, kocoure stará. Ale takovou tady máme. Fanko! Faninko! Ano, mlynářko? Pojď k nám, Františko. Kde pořád běháš, jako by ses nám vyhýbala? Tady pan písař tě skoro ani nezná. Vždyť já tě ani neznám. Na tvůj půvab, Faninko. Na tvoje oči. Hluboké jako lesní studánky. Věda, na mladou husičku se ti sliny zbíhají. Ale až se zakousneš, budeš stejně tancovat podle mýho pískání. Napíš svého, ne, no. Pěkně se podívej poháru na dno. Musíš víc, aby ti líčko zružovilo. Aby ti bylo do tance. Pojď. Slyšíš? Venku nám hrají. Pojď. Provedu tě po zámecku, Faninko. Tak. Budeš se vznášet jako na obláčku. Jako na obláčku. Pane písaři. S váma já tancovat nebudu, pane písaři. Na tancování mám svýho Kubu. Faninko, kam utíkáš? Vrať se! Láhni si po svých pištěláků, nebo na tebe pustím psi! Prášku? No tak, Prášku! Ano? Kam zmizela Fanka? Nevím, Lenáško. Vyběhla jsem lidice, jako by hořelo. A trápem kam si do tmy. Nejspíš k hájku nad Náhonem. Zmiz! Slyšel jste, písaři? Já bych řekla, že tam bude s Kubou. A šla bych podle pískání, písaři. Nebo se necháte doběhnout tím hrubiánem? Já? To tady ne. To já zavolám Byřice. A najdeme je. A bude s pískáním utrum. No tak, Fanko. Faninko. Fanulinko. Kubičku. Fanulinko moje. Dneska jsem tady ještě s tebou. Ale kdo ví, co bude zítra. Nepláč. No tak nepláč, teď jsme spolu. Tak už nepláč. Poslouchej. Vymyslel jsem pro tebe písničku. Co roste, je strom. To, co ťuká, je stav. A co hučí, je splav. Možná, možná se tak pozná, co tě v světě těší. Kdo je milý, kdo je milý, kdo je nejmilejší. Možná, možná se tak pozná, co tě v světě těší. Kdo je milý, kdo je milý, kdo je nejmilejší. Ty můj zlatý Kubíčku. Dospíval jsi, Slavíku! Svázat! A jí chytit a odvést! Nechte jí! Dáte ty pracky pryč! Faninko! Neboj se, já si pro tebe přijdu! Já vám ukážu. Ke stromu přivázat. Tak pojď. A ráno tě pošlem na vojnu. Na vojně už si s tebou poradí. A teď k Forstové.
ať to máme z jedné vody. Ale to nemůžete! Slyšíte? To nesmíte! To nesmíte! Božičku na křížku, co s náma bude, jestli nás vyženou, kam složíme hlavu? Kam složíš hlavu, Foštová, to není moje starost. Seber se a ať už tě tu nevidím. Ale pane písaři... Leďme. Dlužící stovky a ještě bych chtěla odnést ranec. Mějte slitování, jenom pár věcí, stejně by vám nebyly k užitku. Nic se odnášet nebude. A... Celá tahle chalupa nestojí za ty 300. A ven! Ale říkal jste až ráno. Teď nebo ráno. Běžit si! Já... Kubo, Kubo, pomoc, Jakube! Počkejte aspoň, až se vrátí Kuba. Marně ho voláš. Už má vystaráno. Půjde na vojnu. A ty si táhni třeba žebrotou. Připravili jste mě o všechno, o Kubu, o chalupu. Nezůstalo mě vůbec nic. Jenom abyste měli ještě těžší truhlici. Já tě za to proklínám, písaři. Tebe i mlynářku proklínám, aby vás znal čert, abyste nenašli na světě klid. Dokud vám zůstane jediný peníz. Plané tlachy. Vyveďte ji za vesnici. Dělejte! Pozdě. Ale měli naspěch. Kdyby alespoň pro vás trochu povolil, utekl bych a dal se ke zbojníku. Ale takhle, aby písaře vzal čert a mlynářku taky. Ještě aby začalo pršet. Celý čas nic a najednou je jeden na roztrhání. Hej, kamaráde. Ano. Jdeš jako na zavolanou. Ano. Nepomohl bys mi? Rád. Tebe ale ještě neznám. Ty seš tady novej, co? Ani ne, ale já málo chodím mezi lidi. Vlastně chodím jenom na zavolání, víš? Jsem něco jako služba pro lidi v nouzi. Anciáš jméno mé. Já jsem Kuba, ale ruku ti podám, až mě rozvážeš. Představ si, kamaráde, Běřící mi odvedli nevěstu a já tu trčím spoutaný. Místo, abych jí pomohl. Kdyby jenom nevěstu. A co ještě se stalo? Taky mámu ti vyhnali z chalupy a vyvedli až za ves, aby se už nevracel. Mámo moje zlata, kde já tě teď budu hledat? Zbohem, faninko! Se mnou bys byla jenom nešťastná. Já tady na tom světě nemám co pohledávat. Já se rád tom provaze oběsím, aspoň bude k užitku. Ale. Lidi jsou tuze divní. Hr nahoru, hr dolů, nic mezi tím. Skoncuju se vším, umřu a bude pokoj. Máš pravdu. Každý člověk musí umřít. Ale ne každý musí spěchat. A co bych z toho života měl? Nic nemám. Na Fanku musím zapomenout. A mámu nejspíš už nikdy neuvidím. Vzal bych tě do služby, kdybys chtěl. Do služby? Ty? Ale já nejsem lesák. Já taky ne. Podívej, u nás budeš v teple. Jíst a pít můžeš, kolik chceš. Co tomu říkáš? A co já vím? Umírat se mi dvakrát nechce. Tak vidíš, zkusit to můžeš. Ostatně na službě u nás ještě nikdo neprodělal.
A co máma? Teď bys jí stejně nepomohl. A až si u nás vyděláš, půjdeš jí hledat. Ale jestli si myslíš, že tohle je lepší, můžeš se sem vrátit. Možná máš pravdu. Ale beru to jen na zkoušku. Platí. Čerty těší, že lidi hloupí, krutí a skoupí, nám kůži na chlebí věší. Že lidi hloupí, krutí a skoupí, nám kůži na chlebí věší. Do pekla chodí vede a žádný směr. Pekla v pytli se nosí, i ti, kdo křičí a prosí. Vykají za lež, závist a faleš, peklo je po jednom kosí. Vykají za lež, závist a faleš, peklo je po jednom kosí. Jo, do pekla chodník vede, a žádný zpěr. Ten, kdo se osudu nepovede, ten přijde do pekla hned. Ten, kdo se osudu nepovede, ten přijde do pekla hned. Kníže Lucifere, tvůj služebník Anciáš ti přivedl Kubu. Anciáši. Vítám tě v pekle, Kubo. Dobrý den. Tak v pekle. No to jsem teda nečekal. A co je na to? Je ti tady zle? Všechno si v klidu prohlédň. Vidíš, máme tady teplo. To víš, u nás nesmí oheň nikdy vyhasnout. Jo, do pekla chodík vede. A žádný zpěr. No. Tak, co říkáš peklu? Že tu máte smrad. A co bys chtěl v pekle? Ale co by? Jenom je toho trošku moc na jeden večer. Tak co, Kubo? Plácnem si? A co by ne? Máte tu teplo a nahoře by mě stejně nic dobrýho nečekalo. Beru to, pekelný pane. Naše smlouva bude platit celý rok. Když rok, tak rok, pekelný pane. Ale Kubo, ať tě ani nenapadne dívat se do kotlů, to by bylo se vším útrům. Bez obav, pekelný hospodáři, pokličky vám zvedat nebudu. Máma mě taky honila od hrnců. Ah!
čeká ještě práce. Vždyť už letím. Já, když se jednou rozhodnu, tak všecko musí lítat. Žádné otázky, žádné řeči, žádné štráchy. To je hold ta mužská ruka. A kde pak já, slabá ženská? Já bych chodila, prosila a ještě by se mi smáli. A když teď řeknu, že se bude dělit, tak se bude dělit. A basta. Podívejte, pane písaři, jaká je bucla těoučka. Zrovna jako nemluvňátko. A to byste chtěl dělit? Vždyť by to byla vražda, pane písaři. Jaká vražda? Co to povídáte, mlynářko? No, já jenom, že kdybychom to dali spolu dohromady, tak by se nic dělit nemuselo. Už jsem vám řekl, mlynářko, při mém postavení. Vy přece nemůžete být pořád jen tak sám. Chybí vám ženská ruka a taky se to při vašem postavení nesluší. Prostě není dobře, když je člověk tak sám. Je to tak, pane písaři? Do puntíku. Rozhodl jsem se, mlynářko. Skoncujeme s tím co nejdřív. Ať to máme za sebou. Moje slova, pane písaři, ať už je to za námi. Jsem rád, milá mlynářko, že jsme tak rychle dospěli k dohodě. A peníze na stůl. Budeme se dělit. Jeden já, jeden ty, jeden já. Jeden já, jeden ty, jeden já. Ne, ne, to je můj! To moje! Moje jsou! Promiňte, že jsem zaslechl vaši... Nemýlím-li se, vedete jakýsi finanční spor. Když dovolíte, pomohl bych vám ho vyřešit. Finančnictví je jaksi můj obor. Zmocněnec bankovního domu Inferno. Bankovní dom Inferno. Ale za služby budete chtít dobře zaplatit, co? Omyl, vzácná paní. Služby lepší klientele jsou zásadně... Gratis. No tak to se posaďte. Přinesu pár koláčů. Když jsme tu tak sami mezi sebou, pane písaři. Oba jsme lidé zkušení, světa znalí. Dokázal byste ku příkladu vy využít nabízené příležitosti? Nevěřím, že vy byste nedokázal. Člověk s takovým rozhledem, co říkáte? Vy myslíte, nemusel byste se dělit. Nemusel bych se dělit. Všechny jsou moje. Všechny jsou moje. Moje. Myslíte? Berte si a ať vám chutná. A kde je písař? To víte, úřad musel odběhnout, ale brzy se s ním uvidíte. Vy jste lepší člověk, to se hned pozná. A odborník, víte, s tím písařem mám jenom potíže. Potřebovala bych radu. No, není nic našího. Prosím. Bude ještě horko. Je v jedné zemi studna,
ní leží hvězda udná. Ten, kdo tu hvězdu chytí, ten ať s ní ve tmě svítí, ať s ní svítí. Daleko v jedné zemi, po které stýská se mi, mě čeká srdce něčí, co mluví stejnou řečí, stejnou řečí. Hvězda padá, půjdem za ní, ať nám splní jedno přání. Hvězda padá z hora dolů a my za ní půjdem spolu, půjdem spolu. Frančičko moje. Slyším dobře. Jsi to ty, Kubo? Ticho tam v kotli. Kubo, Kubičku, pojď sem. Nadzvedni kuklici, potřebuju s tebou mluvit. Víš přece, že se nesmím do kotlu dívat. Kubičku, nikdo tě neuvidí. Potřebujeme s tebou mluvit. Jsme přece z jedné vesnice. Tak vy jste od nás? Pro jednou se snad nic nestane. No, Kubo. To je překvapení. Co vy tady, pane písaři? Okamžitě nás pušť ven, slyšíš? Kubo, mě! I tamhle paní mlynářku! I paní mlynářku? A co, když nepustím? Kubo, nehraj si se mnou, nepřej si mě, nebo ti tak zasolím! Když zasolit? Tak zasolit, jemnost, pane. Ne. To já taky umím. Ne. Jenom takový žert, Kubo, Kubíčku, snad bys nebral hned všechno vážně. No tak pust nás, pust, budu tak moc tě prosím, Kubo. No to už je jiná. Kubíčku, my se přece můžeme nějak domluvit. No, jsme přece rodáci z jedné vesnice, Kubíčku. Co kdybych třeba vrátil tvé mámě chalupu? No což o to? Máma teď nejspíš nemá kam hlavu složit? No vidíš, budeme z toho mít užitek oba. Honem, Kubičku, rychle, nech se vrátí čertí. A když já nevím, Lucifer zakázal. A tu chalupu vážně vrátíte. A co ten dluh? Neboj, na dluh zapomeneme. I v knihách se dá něco škrtnout, něco opravit, však to známe. No tak, Kubo, už běž. Mlynářko, polezte! Co rozdáváte cizího? Nic nedám! Žádnou chalupu, žádnej dluh! To se to rozdává z cizího, pane písaři. Snad je taky něco moje, ne? A to si, Kubo, pamatuj. Jestli nás okamžitě nepustíš, poženu tě příště od mlýna, psi. Já už vám rozumím, mlynářko. Vám je zima. Vy chcete přitopit. Ne, Kubo, prosím tě, ne. Najednou! Kubo! A ty taky! Kubo! Tak. To je vůně! To je destilace, extrakce a sublimace, delikatesa. To je lakota, krutost a bezcitnost. A to je zvlášť fajňovoučký aroma. To je přece chamtivost. Dobře se staráš o oheň, Kubo. Takové lahůdky jsme tady už dlouho neměli. Tak to máme v pekle rádi. Podíval ses, co? Co tam znám? Máš štěstí. Kdyby chyběli, šel bys tam místo nich. A vy prokletí, do služby!
už mám hotovo. Já už taky pro dnešek končím. A pospěš, ať jsme před půlnocí pryč. Dobrou noc. Čerti maškarádu. Jedna. Tak to už dneska dají pokoj. Takový život se nedá vydržet na pořád. Když člověk přes den pracuje, měl by si aspoň noci odpočinout. A to strašení tu trvá už hezkou dobu.
té chvíle, co zmizela mlynářka. Prášku, co se ti stalo? Kdo ti to udělal? Ty mátohy si mě vzali do parády. A takový čertí tanec, to bych nikomu nepřál. A víš, kdo tu straší? Naše paní mlynářka s panem písařem. Fuj, tajfl. Víš, myslel jsem, že to s tebou nějak přečkám. Ale co je moc, je moc. Vezmu si pár svých věcí a půjdu. Ty chceš odejít? Vždyť už jsem stejně skoro nikdo nejezdí mlít. Sedláci mají strach. Takže mě tu necháš samotnou. Nezlob se na mě, Fanko. A měj se hezky. A kdyby přestalo strašit, dej vědět. Rád se vrátím. Práškovi se zaprášilo. Kuba je kdo ví kde. Takže to tady budu muset zvládnout sama. I se strašidlem. Tak, Kubo. Rok služby máš za sebou. A musím říct, že zpracoval dobře. Jestli chceš, můžeš se vrátit domů. Ale kdybys nechtěl, můžeš u nás klidně zůstat. Kubičku, Kubičku, Kubičku. Já už jsem se rozhodl, pekelný kníže, pane. Já se vrátím tam k nám. Musím jít hledat mámu. A kdo ví, co je s Fankou? Jak chceš, Kubo. Můžeš se vrátit na zem. Peklo tě propouští. A to za ten rok nic nedostanu? To jsem čertům sloužil zadarmo? Co se chechtáte, kozí brady? Tady Anciáš, když mě sem lákal, sliboval, že nepřijdu zkrátka. Myslel jsem, že vykoupím mámě chalupu. Taky na svatbu jsem si myslel. Porušil jsi naši úmluvu, Kubo. Díval ses do kotle. Proto nedostaneš odměnu žádnou. Ale... Asa! Ale sloužil jsi dobře. A taková známost s čertem přece taky není k zahození. Kde to, Kubo, není taková známost? To jste se teda moc nepředali, to vám teda povím. Hold panstvo jako panstvo. Každý kouká, jak chudáka odřít. Taková už je pekelná spravedlnost. Tak se tou svou spravedlností třeba udavte. Počkej, Kubo. Abys neřekl, že jsme tě chtěli doběhnout. Odměna tě čeká tam nahoře. A uvidíš. Litovat nebudeš. A jsem tam, kde jsem byl před rokem. A mám se skoro stejně. Pro vás tady taky ještě visí. Co pak té hrůze nebude nikdy konec? Teď si zas celou hodinu nedají pokoj. Kdybych aspoň nebyla tak sama. Právě tady jsme se před rokem viděli naposledy. Kdo ví, kde je Kubíčkovi konec? Ozvi se, ať jsi kde jsi, přes hory, přes ty lesy. Ozvi se, ať jsi kde jsi, můj milý nejmilejší. O
ozvi se zas. Máš přece srdce a hlas. Třeba tě uslyším, za tebou pospíším. Ozvi se zas. Takhle se mnou pískával můj Kubíček. Fanko, faninko, fanulinko. Právě tak na mě Kuba volával. Františko, faničko, fančičko. Když přišel pod mlýnské okno a zapískal na píšťalku tu naši písničku. Takovou? Kubíčko. Fanko! Kubo! Fanko! Co s tebou bylo? Celý rok ses neukázal. Máš mě vůbec ještě rád? Mám, Fanko. Myslel jsem na tebe celou dobu. Vymýšlel pro tebe ty nejkrásnější jména. Jenom jsem se strašně bál, aby si nebyla vdaná. Jak tě to mohlo napadnout, blázínku? A vůbec, kdo by si vzal holku ze mlýna, ve kterém straší? Cože straší? A proč myslíš, že blou mám o půlnoci při měsíčku v hájku? Víš ty co, Faničko moje drahá? Já ti od těch strašidel pomůžu. Kubo, to tě nesmí ani napadnout. Už jsem tě skoro oplakala a sotva se vrátíš, mám se zase o tebe bát? Slyšíš, jak vyvádějí? Neboj se, Fančičko. Já mám pro strach uděláno. Já jsem byl v pekle, víš? V pekle? Kubo! To by tak hrálo, abych si se strašidly neporadil. Kubo, slib mi, že do mlýna nepůjdeš. Já se strašně bojím. A všichni tady se bojí, mlýnu se vyhýbají. Sedláci radši vozíme ti přes tři vršky. Ale Fanko... To ať mlýn vezme voda, ať radši schoří, než aby se ti něco stalo. Slyšíš to? Jde z toho zrovna hrůza. Počkej tady. A až tě zavolám, tak už se nemusíš ničeho bát. A pak půjdem spolu hledat mámu, jo? Kubo! Kubo, vrať se! Chlap jeden tvrdohlavá. Ale kuráž má. Penízky, penízečky, kolem vás všechno se toří. Peníze, penízky, penízečky, vy máte svět ve své moci. Nic není silnější, nic není hladší, nic není rychlejší, nic není kratší. Peníze, penízky, penízečky, kolem vás všechno se toří. Peníze, penízky, penízečky, vy máte svět ve své moci, vy máte svět ve své moci, vy máte svět ve své moci, ty jsi moje peníze! Nic ti nedám! Jsou tvoje, ty! Moje, nic ti! Však já se tě dostanu na kobylku! Já se ti dostanu na kobylku! To se podívejme, staří známí! Já jsem si myslel, kdo ví, jaká strašidla tady budou. A zatím se tu jenom vy dva hádáte o peníze a nedáte si pokoj. Nesmíš rád, Kubo? Máme spolu ještě nevyřízené účty. Moc si tam na nás dovolovat. Jenom mu ukažte písaři, vy už s ním zatočíte. Nastala tvá poslední hodinka, Kubo. Poslední hodinka. Rozluč se se životem. Peníze zůstanou, kde jsou. Morce, hadry, element. Abyste se nezmýlili. Peníze zůstanou tady. Ty jsou za máminu chalupu a za to, že jste ji vyhnali do světa. A taky za Fanku.
a za moji službu v pekle. Peníze jsem nemohl zápěvět a to sedíme na prášek. Budeš pikat. Vrát nám je, Jakube. Máte krátkou paměť? Má to hy. Mám se vrátit a přiložit pod kotel. Ne. Aby vám bylo tepleji, co říkáte? Lucifer chtěl, abych sloužil ještě další rok. A já se mohu ještě rozmyslet. Stejně nemám kam hlavu složit. Ne, jenom to. Zpátky do pekel, proplat. Zdravím, Kubo. Anciáši. Jak vidím, mlýnu chybí mužská ruka. A říkala to přece i mlynářka. A mně se zdá, že bys tady mohl být ty mlynářem. Nebo se pletu? Co? A co bys řekl tomu, kdybych já ti ten mlýn teď dal? Mně? No třeba jako svatební dar. To by šlo, ne? Fanko, to se ví, že šlo. Díky, kamaráde. A pak, že peklo neumí platit dluhy. Díky, Anciáši. Díky. Tak máš pořád dost vody v náhle. Kubo! Kubičku! Fanko! Kubo! Faninko! Fanulinko! Ty jsi to dokázal. Dokázal. A ode dneška tady budu mlynářem. A ty, mlynářku, tedy jestli chceš. Já? Můj ty Kubo kubovatej? Celé okolí jsem prochodil. Ptal jsem se v každé chalupě. Ale o mámě nikdo neslyšel. Jako by se po ní slehla zem. Tady to vypadá jako po boji. Písař s mlynářkou jsou sice v pekle, ale co je to všechno platný? Když máma teď nemá kam hlavu složit. Co bych za to dal, kdyby tu teď byla s námi? Berte si prosím. Ať vám chutná. Nabídněte si. Děkuji. Vezměte si. Ať vám chutná. Děkuji. Prášku. Děkuji ti, že se zvrátil a že jsi nám šel za družbu. Však už se mi po vás i po mletí stýskal. Ale co je s Kubou? Kubičku, nebuď smutný. Vždyť já bych taky chtěla, aby na naší svatbě byla tvoje máma. Pojď, musíš mezi hosty. Už se chystají k přípitku. Na zdraví ženicha a nevěsty. Ať jsou spolu šťastní. Na zdraví, Kubo. A teď jeste, jíme, píte, pijeme a radujte se. A radujeme se. No lásku duši, podarujte starou ženu. Maminko. Maminko! Kubova máma se vrátila. Vrátila se Kubova máma. Pojď, maminko. Pojď. Jsi to opravdu ty, Jakube? To je moje nevěsta, maminko. Františko, děti moje, buďte hodně, hodně šťastní. Pojď, maminko, posaď se. Posaď se a oslavuj s námi. Teď je to opravdu můj nejšťastnější den. Zdraví. Láska je mocnější.
pěstovat kočáry, stačí, když v práci je pilní. Chci s tebou zůstat už na pořád, na našem mlýně žít dlouho. Denně ti říkat, že mám tě rád, jak vodu, co teče s trouhou. A svatební, svatební, svatební den. A nádherný svatební den. A svatební, svatební, svatební den. A nádherný svatební den. Přijel jsem do mlejna s mletím. Prej se tady zase mám lít? Bude. A hned zítra. Oh, no takovýhle mletí, to si dám líbí. Láska je mocnější na čáry, kdo lásku má, ten je silný. Nemusí cestovat kočáry, stačí, když v práci je pilný. Chci s tebou zůstat už na pořád, na našem mlýně žít dlouho. Denně ti říkat, že mám tě rád, jak vodu, co teče s trouhou. A svatební, svatební, svatební den. A nádherný svatební den. Svatební, svatební, svatební den. Nádherný svatební den.